Vojta a Ondra z Delated tady u nás na M-rádiu v pořadu Noty. Pánové, tohle byla další vaše písnička, jmenuje se Nespoutaná. Ano. Řeknete nám k ní něco? Bude celá nespoutaná. No, taková nespoutaná. Tak, no, asi zajímavé je, že ta písnička už je dost stará a asi 20krát změnila podobu, než nakonec se nahrala v téhle podobě. A teď už jste spokojení? Já jo. Řekněte nám nějakou super peprnou historku ze zákulisí vaší kapely. To jo, tak takový ty klasický alkoholový, asi to nikoho nezajímá, že jo, to asi každý jako v té kapeli všichni se s tím tak jako machrujou a tak máme třeba jako dobrou historku nebo víc, že občas sbíráme pokuty takhle. No. Za co? A uplácíme policajty. Za rychlost. Za rychlost. Máme takovou jako starší dodávku a ono docela jede a občas již pospícháme, protože třeba Vojta chodí vždycky pozdě. Ale jenom o půl hodiny. Tak pak musíme pospíchat na koncert. No, tak jsme takhle si zaplatili pár pokut, tak vždycky jsme to nějak uhráli z CDčka a ale tak. Ale nikdy to nebylo za body a nikdy jsme neplatili plnou pokutu. A nikdy jsme boural náš bývalý basák, to no, jednou tady vohnul o taxika, to už s náma nehraje, ale... Kvůli tomu? Ne, to tak, tam bylo víc věcí. Vyhodili ho jenom kvůli tomu, no. No. Takže pokud nechceme platit pokuty, tak máme začít hrát kapele. Přesně. Jasně. A nebo chodit včas.